okolnosti a vymlouváme se na rodinu? Vy se, miláčkové, nevracíte, vy jste jenom pozorovatel. Pozorovatelem to je to, že vy se ztotožníte s tím programem vlastně... ten program je vlastně spojený v té chvíli s tou pamětí a ten pozorovatel vlastně v tom uvízel. Ale vy jste pořád jenom pozorovatelem. Je to program, je to paměť a vy v tom uvíznete. A tím pádem se v tom vezete. Stejně jak někdo zase má fobii jenom minulost až nic tak, ale jsou lidé, co mají fobii jenom z té budoucnosti. To je stejné. To jsou zase ty strachy. Mm-hmm. Takže proto. To ne, že tam vy vědomě jdete do té minulosti, vám se to jeví. Aha. Ne, vy se jenom s tím spojujete. A to už se vezete, jak v té řece. To už vás tam se s tím spojíte, s tím tokem.